Nestupte! Už ani krok! Alex. Alex, ty žij. Já jsem stejně mrtev. Prostíme mě. Já těbě já očeň ljubljiu. Vsigda ljubljiu. Život. Takže vezmu život zase já tobě. Kdo tě tím pověřil, mluv? Výsosti! Kdo tě poslal? No tak! Král Ludvík. Ludvík? Náš pán mě poslal. Pomstit se. Výsosti, jste v pořádku? Ta konkubína z tvého paláce se mě pokusila zavraždit. Sultánko, díky Bohu. Ibrahim, kde je? Na zahradě utíkal za sultánem. Leo? Tak tebe poslal Ludvík? Ano. Bojte se mého pána.
Sultáne Sulejmane, zemřeš! Výsosti? Od počátku tady byla proto, aby mě zabila. Hirem. Je to vina Ibrahima Paši. To on držel Sádiku v paláci, aby ti vzala život. Pojď, Hirem, sedni si. Zavřete ji do žaláře. Co je? Nechte mě! Nechte! Zemřete! Všichni tu zemřete! Ne! Byl to šok, nejsi zcela v pořádku. Jsem v pořádku. Nepomátla jsem se. Co jsi to povídala o Ibrahimu Pašovi? Výsosti. Jestli pak víš, co Ibrahim Paša udělal... Sultáne, Hirem, poví mi někdo, co se tu stalo. Sádika se mě pokusila zabít. Nigar, zavolej doktorku. Ne, není třeba. Nigar Kalfo, dones sultánce vodu. Ibrahime. Ta žena sloužila Válide a posléze i Hatidže. Já mívala na starost i malého prince. Jak může přijít do mého paláce, mého harému? Vrah vyslaný Ludvíkem. Odpověz mi! Výsosti Matrakši říkal, že Viktorii našel na ulici. Byla zraněná a sama. Přivedl ji do paláce. Já mu uvěřil a vzal jsem ji do harému. Osobně tu ženu vyslechneš. Já budu přítomen. Každého, kdo v tom má prsty, najdu. A to hezky jednoho po druhém. A stejně tak, jednomu po druhém nechám setnout hlavu. Každému z nich. Bohužel i včetně Matrakčího. Jenom půjdeme nahoru. Ne,
Já už tady nechci být. Chci zpátky do paláce. Jem, to by něco je. Sultáne, pojď se mnou. Nenechám tě tu. Je to tu plné nepřátel. Jerem, vzpamatuj se, co to má znamenat. Radši odtud odejdi, sultánko. Tento palác je hnízdo zla. Jerem, uklidni se, už se nechám. Myslím na naše dítě. To těhotenství tě asi vyvedlo z míry. No tak. Ibrahime pašo, ať mi i hned přivedou Matrakčího. I kdyby měli hledat jehlu v kupce sena. Co tam ta věc? Je z něj žrádlo pro ryby na dně moře, pašo. Pěkný den, pane Joshua. Pane Násuhu, vítejte. Přejete si? Chci krásné náušnice a náhrdelník. Jste poslední dobou samé zlato. O zlato nejde, pro lásku i zemřu. Dnes dorazilo nové zboží. Podívejte. Nebo tady tyhle. Pane Násuhu, Ibrahim paša pro tebe posílá. Teď hned? Teď hned. Ano. Pane Joshua, tohle mi nachystej. Moje svatba se asi bude konat dřív, než jsem očekával. Doufejme, doufejme. Že neumřeš hned. Zabíjet tě budu po malých částech. Konečně uvidíš, co znamená utrpení. Pašo, proboha, nedělej to. No tak povídej. Sultán Sulejman zabil Ariela. Kdo je Ariel? Byl to můj muž. Byl velitelem na Zemunském hradě. Ve jménu Boha! Sultán ho zavraždil v den naší svatby. Král Ludvík mě sem poslal. Konec smutku, řekl. Kdo ti tu pomáhal? Nikdo. Já sama. Nelži mi! Nelži! Tady čti. Poznáváš to? To je dopis určený pro tebe. Kdo ti ty zprávy potají předával? Bončuk Aga. Nevykládej! Tomu jsme dávno sťali hlavu. Kdo další? Další už nikdo nebyl. Přiznej se. Byl to Matrakčí, pan Násuch. Ten mi nosil dopisy. Váš přítel, kamarád,
Vy to nevíte? Slyšíš ty vůbec, co vypouštíš z úst? Jak bych to mohl vědět? Jak já bych to mohl? Výsosně. Co se stalo, Hirem? Jenom se trošku vylekala. Není jí dobře. Čeho se vylekala? No, víte, jeho výsost, on, sultánko. Tak mluv, co se stalo? Sádika vytasila na jeho výsost dýku. Pokusila se ho zavraždit. Co? Co to vykládáš? Sultán ji ale rychle přemohl a vsadil do žaláře. Sádika pochází z Uher. Byla vyslána králem Ludvíkem do paláce, aby se pomstila jeho výsosti sultánovi. Hřáli jsme si na prsou hada. Jak to, že jste to nepoznala? Sultánko, do harému ji přivedl Ibrahim Paša. Měla jsem ho podezřívat. Ibrahim Paša? Ach, Pašo, jak si jen mohl? Sultánko, jak to měl Paša vědět? Zachránila přece princez ohně. Dostala od vás bakšiš a stala se konkubínou. Jméno Sádika jste jí dala vy. Výsosti. Věřili jsme jí. Výsosti. Nevěřte, to je lež. Ibrahim. Udělal to Ibrahim. Ty události ji strašně vylekaly. Blouzní. Pašo? Prý jsi mě volal. Chceš mi sdělit radostnou novinu? Chce se mnou Sádika sdílet život. Pašo, jestli mi řekneš, ať si ji odvedu, tak tady omdlím. Ten dopis si ji donesl ty, že ano? Ano, poslal jí ho strýc, proč? Jak se k tobě ten dopis dostal? Předal mi ho kapitán Antonio v přístavu. Tak jako vždycky, když přijde dopis od strýce. Já ho pak Sádice předám, aspoň chvíli můžu vidět. Ty neopatrný hlupáku! Jak tě mohla jedna ženská takhle zaslepit, to mi řekni! Ty dopisy chodily od krále Ludvíka. Poslali jí sem, aby se pomstila a zabila sultána. Co to říkáš, Pašo? To ne! Držela dýku jeho výsosti pod krkem. Chyběl jenom kousek a mohla dosáhnout svého cíle. Chyběl jenom kousek a mohl se být jejím spoluviníkem. Já opravdu jsem to nevěděl. Vstaň. Jeho výsost tě očekává. Dělej! Prý si tu ženu do paláce přivedl ty. Ano, můj pane, jsem si vědom své nepozornosti. Co jsi zjistil dál, Ibrahime?
Čeho ještě se dopustila ta troufala? Zavraždila jednu z vašich oblíbenkyň, Ajše Hatun. Takže jsem v paláci žil spolu s vrahem. Matrakči, vidíš, co všechno si zapříčinil? Trest za to je jasný, můj pane. Potrestejte mě vy, nebo se potrestám sám. Pašo, Ibrahime, Pašo, věřil jsi mi a tuto ženu přijel do harému. Ctěný sultáne, zbavte mě, prosím, té ostudy. Jistě, potrestán za to budeš. Ale trest ti uloží Ibrahim Paša. Pašo, zabij mě, prosím. Hned teď. Ostuda mě ničí, svědomí mě spaluje jako oheň. Nenech mě více trpět. Viktorie je tady. Ještě pořád žije. Tu vražetkyni si přivedl ty. Zbavit se jí je teď na tobě. Takový ti ukládám trest, matrakči. To už mě radši zabij, Pašo. Jak ji jen mohu ublížit? Ublížíš jí, pane Nasuho. Musíš. Jak to uděláš, to nechám na tobě. Ale udělej to hned. Pašo... Jak jsi mi to mohla udělat? Odpusťte mi to. Nikdy jsem vám nechtěla ublížit. Podvedla jsi mě. Zneužila jsi mé osoby. Je mi to moc líto, pane Nasuhu. Pane Nasuhu! Oni mě chtějí zabít. Pomozte mi. Odveďte mě odtud. Uneste mě. Neboj se. Zachráním tě. Zachráníte? Jistě, věř mi. Až bude v noci klid, přijdu si pro tebe. Odejdeme, půjdeme daleko odtud. Thank you.
pane. Šššš, jen klid. Byla to jen noční můra. Nikdy mě neopouštěj. Buď stále se mnou. Všechno zlé je pryč, neboj se. Jsem tu s tebou, už se mi nic nestane. Jaký strašný den. Děsivý. Proč se na vás Hirem tak hněvala? Nejspíš ze strachu. Na chvíli se jí to v hlavě popletlo. A Matrakči, pán Násuch? Co bude s ním? Potrestáte ho? Sultán mu daroval život. Neobávejte se. Největším trestem je pro něj Viktorie. Jak bude žít s takovou zradou? Škoda. Provinil se jen svou láskou. Když láska člověku takhle zaslepí oči, musí za to platit. Čas je nejlepší lék. On se z toho dostane. Co děláme právě tady? Jak chcete utéct? Pojď sem. Poplujeme tímto? Galéra kapitána Antonia nás čeká na moři. Pojď. Děkuji vám. Jsem vám vděčná. Zachránil jste mě. Ale chytí-li nás, zabijí nás oba. Moc jste mě miloval. Nikdo jiný mě v paláci rád neměl. Vy jste dobrák. Vy mě ale nechcete unést. Vy mě zabijete, že?
si mě nemilovala, že, Viktorie? Se zachráníš, nebo budeš mořskou panou. Bože! Můj Bože, prosím tě, odpusť mi. Zbav mě té bolesti, toho studu. Dělej něco, pomoz mi, Bože! Sultán. Co je vám, Sultán? Sultánko? Ne, ty na mě nesahej! To kvůli tobě, zrádče, jen kvůli tobě! Nech nás, Esmo. Jerem, to nesmíš. Budeš-li vyvádět, poznají, že jde o něco jiného. Pověz, to ty v tom máš prsty. Ty jsi Ibrahimovi řekla o Leovi. Za co jsi mě prodala? Kolik jsi dostala zlata, pověz! Dobře. Uhoď mě. Do toho. I přesto jsem ale nevinná. Viděli mě, když jsem brala od Lea dopis. A udali mě. Ibrahim mě zavolal. Ten dopis u mě hned objevil. A pak řekl, ať tě ho jdu předat. Chtěl vás chytit na zahradě. Ale ty jsi tam nešla. Vzpomeň si, já jsem ti v tom bránila. Pak jsem měla prohledat pokoj. Našla jsem Leův obrázek. A hned si mu ho dala. Nedala, přísahám. Naopak, spálila jsem ho. Musíš mi věřit. Navíc umím rusky. Babička byla Ruska. Kdybych ti chtěla ublížit, udělala bych to dávno. Tak proč jsi s tím za mnou hned neběžela? Našla bych řešení a byl by klid. Jak jsem mohla Pašovi odporovat? Kdybych neuposlechla, zabil by mě. Bála jsem se. Chtěla jsem tě ochránit, sultánko. Co se jí stalo? Měla strach o jeho výsost. Je teď přecitlivěla. Když na to myslím, dělá se mi zle. Je to moje vina, že tady ta vražetkyně byla. Už to máme za sebou, sultánko. Netrapte se. Ajše zabila taky ona. Díky Bohu, že nás ochránil. Valide, už si o tom slyšela, že? Nemohla jsem dospat. Vím to. Ty jsi viděla všechno, co se stalo? Ne.
Přicházela jsem právě, když ji odváděli. Mohlo se stát něco hrozného. Taková zmije to byla. Sultánko, jeho výsost tě očekává na zahradě. Asi přišel ten malíř. Co to povídáš, Symbile? Jaký malíř? Když mi sultán řekl, abych pro tebe zašel, myslel jsem, že přišel malíř Leo. Symbile? Já tě nejspíš zabiju! Vypadni! Sultánko, odpusť, co jsem zase řekl? Vypadni! Dobré ráno, pane. Uvidíme, bude-li dobré, příteli. Můj pane, mám pro vás dvě dobré zprávy. Ta první, zrádce byl již potrestán. To je dobrá zpráva. Kde jsi vlastně byl? Vždyť já ti svěřil svůj život. Znamená to, že nikdy v životě nemůžeme nikomu takto bezmezně důvěřovat. Můj pane, vemte si klidně můj život, prosím. Jsem připraven jej kdykoliv položit k vašim svatým nohám. Vezměte si moji hlavu. Ale nepochybujte o mé oddanosti k vám. Tuhle záležitost provždy uzavírám. Ale nezapomínám. Nikdy nezapomínám. Pamatuj si to. Rychle mi sděl další novinu, přijde Hirem. Včerejší události ji rozrušily. Podle ní jsi za ně zodpovědný. Výsostě ráno jsme obdrželi zprávu, že Karel propustil krále Františka. Váš dopis splnil účel. Když Karel viděl vaši rozhodnost, raději se stáhl. Svolej zasedání divanu na dnešní odpoledne. Protože dnes jeden jde. Všechno dnes musí skončit. Všechno. Nový den, nový svět. Je čas se pohnout. Sultánko? Od této chvíle už nesmíš vstoupit do mého pokoje. Máš zákaz, rozumíš mi? Nemusíš mi věřit. Ale nelhala jsem ti. I ten dopis pro tebe jsem spálila. Vždy jsem byla věrná. I když vyhrožovali, dávali úplatky, já jsem tě neprodala. Chránila jsem tě i proto, aby se nestalo nic princům. Oslovuji tě, sultánko. Co mám dělat? Zemřít? Přikaž, ať mi vezmou život. Jeho výsost na mě už čeká.
Sultánko. Smiluj se. Neodvracej ode mě tvář. Uchyluj se k tobě. Vladař svolává zasedání divanu a jazy, pašo. Ctěný pašo, to kvůli včerejšku? Učinil rozhodnutí, tak je chce oznámit. Svolej radu na dnešní odpoledne. Jak přikazuješ? Velitel halapartníků čeká. Může přijít? Jistě. Ctěný pašo, volal... Stago! Měl jsi mezi svými muži zrádce. Jak je to vůbec možné? Jak je možné, že jsi o tom neměl ani tušení? Pověz, objeví se tu ještě další zrádci. I ten poslední halapartník v paláci bude procházet přísným výslechem. Rod, příbuzní, manželka, synové, rodiště, tohle všechno bude dopodrobna prověřeno. A pokud bude něco špatně, tak nejdříve setnu hlavu tobě a hned pak i všem ostatním. Smys oči. Výsosti. Hirem. Už je ti lépe? Je mi lépe. Vždy, když tě mám po svém boku, je vše lepší. Pojď. Toho jsem ti vybral. Je to můj dar. Nelíbí se ti? Líbí. Líbí moc. Má jméno? Ještě ne. Je tvůj, pojmenuj ho. Tedy láska. Dobrá. Tak pojď. Hotovo. Teď půjdeme na zahradu. Já s tebou jít nemůžu, mám hodinu šermu. Sultánko. Gilšach, ty už jsi zdravá. Prince. Mustafo, ty běž na svou hodinu. Přijdeme za tebou. Naposledy. Ještě jednou uděláš bez mého vědomí nějakou nepřístojnost?
a neochráním tě. Hodím tě rovnou vlkům.